another story. Something to get off my chest. My life gets kinda boring. Need something that I can confess. Till on my sleeves I stained red from all the truth that I've said. Come by it honestly, I swear. Thought you saw me wink, no, I've been on the brink. So tell me what you want to hear. Something that'll light those ears. I'm sick of all the insincere. So I'm gonna give all my secrets away. This time, don't need another perfect line. Don't care if critics ever jump in line. I'm gonna give all my secrets away. My God, amazing how we got this far. It's like we're chasing Snoubenci. Je pro mě potěšením přivítat vás zde v obřadnictví na Staroveském zámku a přijmout z vašich úst manželský slib. Po zralém uvážení jste se rozhodli spojit své životy a toto rozhodnutí spečetit manželským slibem. Nyní a právě zde nastává slavnostní chvíle, kdy oslavujete se svými rodinami a přáteli svůj sňatek. Každý člověk touží mít vedle sebe někoho blízkého, někoho, kdo mu rozumí, s kým se může poradit a o koho se může v těžkých chvílích opřít. Po společnosti člověka, který naší lásku oplací stejnou láskou a upřímností. V tomto svazku se radostněji prožívají chvíle pohody a snadněji se snášejí životní těžkosti a starosti. Od dnešního dne půjdete společně složitou cestou života, na které si budete vzájemnou oporou. Nepůjde v něm o to mít někoho, s kým můžete žít, ale někoho, bez něhož žít nelze. V manželství vás čekají stejně jako dosud chvíle radostí a strastí, ale hlavně naplnění vztahu v dětech, do kterých se vší láskou i příkladem můžete vložit to nejlepší z vás obou. Přeji vám, aby se vám podařilo vychovat děti k lásce, toleranci, úctě k lidem, aby vyrůstali ve zdraví a štěstí. Až vám dnes vaši rodiče budou blahopřát, poděkujte jim za to, co pro vás až dosud udělali. Nezapomeňte na ty, kteří vám dali život a postarali se o vaši budoucnost. Mějte je stále v úctě a čerpejte z jejich životních zkušeností. Od okamžiku, kdy jste se poprvé poznali, přes chvíli, kdy jste se rozhodli, že se vezmete, až po vaše dnešní ano, jste dost zažili, slíbili si a naplánovali. Všechny ty prosté věci, které vás dosud při společné cestě potkali a ještě potkají, jsou plně ve vašich rukou. Budou dále utvářet váš společný život. Pravoplatnému uzavření manželství je nutné, abyste zde přede mnou slavnostně prohlásili svou vůli a dobrovolnost vstoupit ve stav manželský. Nyní, vážení snoubenci, vás žádám o vyslovení souhlasu k manželství. Prosím, postavte. Táží se vás, pane ženichu, radíme kolku. Zda dobrovolně vstupujete v manželství s přítomnou slečnou Evou Sovovou. Ano. Děkuji.
Táží se vás, slečno nevěsto Evo Sohová, zda dobrovolně vstupujete v manželství s přítomným panem Radimem Kolkem. Ano. Děkuji. Jelikož jste dle českého právního řádu splnili podmínky pro uzavření manželství, prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené a beru na vědomí, že budete užívat společné příjmení Kolek Kolková. V upomínku na dnešní významný den vymiňte si prosím slunní prsteny, dejte si první manželské políbení a potvrďte svými podpisy platnost svého rozhodnutí. Vážení novomanželé, přeji vám, aby se ve vašem manželství splnili ty nejkrásnější sny, přání a tužby. Aby tento okamžik zůstal společnou krásnou vzpomínkou pro vás a vaše blízké. Dobře. Prosím. Taky. Dobře. Thank you.
trpělivě pozoroval. A samozřejmě, jako asi i všichni ve vašem okolí, jsme byli zvědavi, co se z toho vyvine. A já dneska stručně řečeno jsem velice šťasten, že se z toho vyvinula vzájemná, čistá a upřímná láska. A jakož otec můžu říct, že jsem šťasten, že vlastně jste dospěli k tomuhle okamžiku, a chtěl bych vám popřát, aby vaše láska po celou vaší cestu manželstvím byla taková, jako byla doposud. Na vaše zdraví. Na zdraví. Raindrops keep falling on my head, and just like God was, we were too big for His bed. Nothing seems to fit, dude. Raindrops falling on my head, they keep falling. So I just did man sock me to the sun, and inside did the light the way it. Got things done, sleeping off a jar. Dude, raindrops keep falling on my head, they keep falling. But there's one thing I know, the blues they send to meet me, one you did with me, and what belong to happiness stops to greet me. Raindrops keep falling on my head, but that doesn't mean my eyes will be turning red. Crying is not for me, cause I'm never gonna stop praying by complaining, because I'm free. Nothing's burning with me. And what belongs to happiness stops and to greet me. Our raindrops keep falling on my head, but that doesn't mean my eyes to be turning red. Crying is not for me, cause I'm never gonna stop the rain by complaining, because I'm free. Nothing's running with me.
raději novou manželku Kovi.